Hezký večer všem, kteří si chvíle před usnutím zpestřujete lehkým adrenalinem. Začíná pořad, na který čekáte, losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Držím vám palce. Jako vždy losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. A v pátek 7. března je prvním vylosovaným číslem a zároveň číslem královským 36. Následuje 61, 34, dvojka, 14, 5, číslo 40, 9, 3, 41, číslo 65, 80, 17, 22, 62, 39, to nám to pěkně běží, doufám, že stíháte, číslo 71, 76, 6 a poslední 75. Následuje šance milion, ve které losujeme toto šestičíslí. Snad to bude to na vašem tiketu. To se dozvíme za malou chvíli. A už ho vidíme, 234 590. Všem, kteří jste vsadili na ta správná čísla, moc gratuluji. A vy ostatní to zkoušejte dál. Nezapomeňte, kdo nehraje, nevyhraje. Zítra se bude těšit kolega Tomáš, já vám přeji hezký víkend a dobrou noc.